Tak my jsme se sešli tady dneska kvůli tomu, aby jsme proměnili spoustu žen v krásné ženy, ukázali jsme jim modní trendy. Máme tady stylistku Violu Fetisovou, vizážistky dvě a máme tady kadeřníky z našeho salonu, takže tvoříme na nich to nejlepší, co můžeme. Tak dneska jsem připravila prezentaci trendů, kde budu vyprávět o módě jako o oblasti, která je jedna z nejinspirativnějších, nejkreativnějších, která nabourává jakýkoliv zdi a hranice a nemá žádné stereotypy. A to by jsem chtěla ukázat těm lidem úplně jiný pohled na toto všechno, na tyto věci. Ukázat jim, jak fungují modní trendy, jaký je v tom systém, aby se naučili uvolnit a používat to na svůj každodenní život. Televizní stanice Deko, která vysílá na českém druhu od roku 2005, je výhradní a unikátní televizní stanicí, která se zabývá designem, bydlením. A protože hlavním heslem televizní stanice Deko je být kreativní, tak to je vlastně důvod, proč jsme se na dnešním eventu tady setkali právě se salonem a stylisty a kadeřníky Petry Měchurové. Neboť nemyslíme si, že je potřeba mít jenom krásný domov, ale i je důležité, aby jsme my byli ti v domově ti krásní, a proto jsme kreativní a měníme sami sebe, je potřeba na jaro vypadat. Já bych v první řadě chtěla hrozně moc poděkovat, protože se tady sešlo spousta profesionálů na svém místě. Dnešní den byl úplně skvělej. Začínaje přednáškou o módě a o trendech, který bychom měli jako následovat, a počínaje proměnou vizáže, která si myslím, že se hrozně povedla. A celkově ta atmosféra tady byla strašně fajn. Příjemní lidé. Děkuju. Tak já myslím, že vznikne něco tak jako v rovnováze mezi tím, co jsme si řekli, že to nebude jako ani idea tady Simči, ani jako co, jakože já bych si tvrdohlavě něco vymyslela, že to bude taková symbioza asi mezi tím, co vymyslíme. Asi na první pohled vypadá, že ta největší změna byly vlasy, ale pro mě osobně největší změna bylo líčení, protože na extravagantnější účesy jsem zvyklá, ráda střídám účesy, baví mě prostě postupovat právě to, co jsem dneska postoupila. Největší změna, jak jsem řekla, pro mě bylo to líčení, protože jsem zvyklá líčit se úplně jiným stylem, nelíčím se asi tak jako jednoduše, spíš mám radši tmavší barvy, takže to byla pro mě největší změna a s účesem jsem moc spokojená, vlastně vzniklo to celý tak nějak v komunikaci se skvělou kadeřnicí, že jsme se dohodli a vlastně nebylo to jenom, že by přišla, udělala mi něco, co bych nechtěla. Domluvili jsme se a ten výsledek si myslím, že se líbí jako nejenom mě, ale i více lidem. Já bych dnešní den shrnula jako opravdu vydařený a pěkný, protože všechny ženy, které se proměny zúčastnily, odchází s velkým úsměvem, vypadají opravdu šťastně a myslím, že nám se podařilo velký kus práce. Za pomocí všech stylistů a kadeřníků jsme dokázali v každé ženě objevit to, co je v ní krásné, ukázat to, a opravdu jsme potvrdili, že každá žena je krásná, jen se tomu musí trošku pomoct.